Hrou na nové klavírní křídlo v novém koncertním sále byly slavnostně otevřeny po nákladné rekonstrukci prostory základní umělecké školy v Litovli. Instituce zřizovaná Olomouckým krajem zároveň získala i nové učebny a zázemí pro zkvalitnění výuky. Sál je vybaven zvukovou technikou, bude sloužit především pro komorní nějaká představení nebo komorní koncerty a samozřejmě i pro krajské přehlídky, například klávesových nástrojů, které se musí zvučit, ale také se dá využít ve spolupráci třeba s některými jinými institucemi. Hlavní křídlo prestižního českého výrobce stálo 790 tisíc korun. Finančně se na něm podíleli škola, město Litovel a soukromí donátoři. Celou obnovu a rozšíření prostor financoval Olomoucký kraj. A já jsem rád, že ta rekonstrukce školy tady proběhla, protože stála 16,5 milionu nebo přes 16,5 milionu. Zrekonstruovalo se přízemí, tady se vytvořilo z půdy třetí patro. Vytvořilo se zde celkem 4 hudební třídy, z toho 3 jsou značně velké. A celý výtvarný obor, kde je výtvarný ateliér, mají tam i svůj sklad, mají tam i svoji šatnu a také sociální zázemí s kotelnou. Je tu i výtah, takže my jsme vlastně škola, která je bezbariérová. Slavnostní akce připomněla i letošní 120. výročí, kdy se v Litovli začal vyučovat hudební obor. Dnes má litovleská Zuška 380 žáků. Kromě hlavní budovy v Litovli vyučujeme na 6 pobočkách. Je to v Bouzově, v Senici na Hané, v Náměšti na Hané, v Drahanovicích, v Příkazech a ve Skrbení. Ty výsledky, kterých děti tady dosahují, tak ty jsou velice dobré, dá se říct skvělé a hrají s Moravskou filharmonií a podobně. To jsou už počiny, které každá škola vždycky nedosáhne. Během posledních 2 let se naši žáci dostali do programu Man Art, jednak ve výtvarném, tak i v hudebním oboru, což je vlastně nadace pod záštitou Magdaleny Kožené, kde jsou výborní vyučující celosvětového měřítka, kteří si vybírají z celé republiky žáky. Škola spolupracuje s učiteli z italského Assisi na výuce dobové hudby. Úspěchy slaví i žáci keyboardového oddělení na mezinárodních přehlídkách. Koncem února bude další zdejší žákyně hrát sólově s Moravskou filharmonií, a to na vibrafon. Myslím si, že se Zušce daří především proto, že pedagogové chtějí mít nějaký progres, chtějí prostě ukázat, co umí, a myslím si, že dokážou dobře motivovat svoje žáky. A pokud se nějaký talent najde, tak ho prostě chytneme za pačesy a zkusíme z něho vytáhnout, co jde. Rehabilitační a vzdělávací akce pro zdravotně postižené, dárcovství krve, významné projekty zaměřené na výchovu občanů k péči o vlastní zdraví. Tyto a další aktivity letos opět podpoří Olomoucký kraj formou dotací v rámci programu na podporu zdraví a zdravého životního stylu obyvatel. Ten menší dotační titul je zaměřen na podporu zdravotně preventivních aktivit pro všechny skupiny obyvatel a mohou z něho žádat fyzické i právnické osoby, které se zabývají prací se znevýhodněnými skupinami obyvatel, třeba s dětmi, s nějakým postižením, se seniory a podobně. K dispozici je částka 1 milion 900 tisíc korun. Zde jsou udělovány dotace v řádu několika desítek tisíc korun, především tedy na podporu celoroční činnosti, a žadatelé nemusí v případě toho dotačního řízení dokládat žádnou finanční spoluúčast. Peníze lze použít například na činnost neziskových organizací, které postiženým nebo chronicky nemocným pomáhají při začleňování do života, ale také na různé výchovné, vzdělávací a edukační programy. Ten druhý dotační titul větší se zabývá podporou významných aktivit v oblasti zdravotnictví. Zde jsou žádosti v objemu několika set tisíc korun podle druhu a zde mohou žádat právnické a fyzické osoby, které připravují například velké konference, semináře nebo aktivity v oblasti vzdělávání. Z krajského rozpočtu jsou na to vyčleněny 4 miliony korun, kromě jiného na organizační zabezpečení, ať už jsou určeny pro odborníky nebo zdravotně osvětové aktivity pro občany. V těchto případech je nutné
schopná 50% finanční spoluúčast příjemce. A zvláště je zajímavé to, že z tohoto dotačního titulu žádá na svou činnost také Asociace rodičů dětí s mozkovou obrnou, kteří z těchto dotačních peněz hradí speciální rehabilitační aktivity těchto dětí. Které jsou efektivnější než standardní léčebné či rehabilitační postupy, nejsou ale prozatím hrazeny zdravotními pojišťovnami. To je jeden z nejvýznamnějších žadatelů a druhým takovým významným žadatelem je například Český červený kříž, co se týče toho dárcovství krve. V současné době už Olomoucký kraj ukončil příjem žádostí o finanční podporu. Během února je bude vyhodnocovat. O přidělení dotací do 200 tisíc korun pak rozhodne krajská rada. Finanční příspěvky nad 200 tisíc musí odsouhlasit krajské zastupitelstvo 20. dubna.